Lard v Lunch kromě se rozeznil skladbami, které byly a jsou nedílnou součástí celé řady filmových snímků. Takový program připravila Komorní filharmonie Pardubice pod vedením dirigenta, skladatele a klavíristy Jana Kučery. Přivezli jsme dneska hudbu filmovou a téměř výhradně českou, protože já si myslím, že český film měl obrovské štěstí na skvělé skladatele, jako byl Zdeněk Liška, Luboš Fischer, Jiří Šust. Během večera mělo publikum možnost vyslechnout hudbu z filmů jako Fešák Hubert nebo Páni kluci. Lidé ty melodie skutečně důvěrně z těch filmů znají a mají je rádi a okamžitě se jim vybaví asociačním způsobem ta scéna, ten konkrétní film, třeba jejich oblíbený herec, ale někdy třeba neví, že tu hudbu napsal například Petr Hapka. Vynechány samozřejmě nebyly skladby z pohádkových příběhů. Například Pyšná princezna, Princezna se zlatou hvězdou na čele, Anděl páně 2 nebo Mici mutr. Opomenout bychom ale neměli ani dnes už zlidovělé znělky k večerníčkům, zejména z pera Petra Zkoumala. Kulturní centrum Lunch Kronci pro milovníky hudby připravilo i další koncerty s příslibem nevšedních posluchačských zážitků. 26. října se můžeme těšit v kostele svatého Václava od 18 hodin na koncert Petra a Pavel v evropské hudbě 4 století. Následně se, pokud to šíření koronaviru dovolí, k pomyslnému slovu znovu dostanou speciální akustické prvky multifunkčního centra a další filharmonici. 4. listopadu zde přivítáme Elišku Tkadlčíkovou, laureátku Concertino Praga, teprve 18-letou klavíristku, která vystoupí s brněnskou filharmonií. Na pódiu se během podzimu mají objevit též interpreti populární nebo jazzové hudby. Jestli se jejich koncerty uskuteční, to se bude odvíjet od znění protikovidových vládních opatření.